Tak, dáda krmí tady svém potěšení. To nesním, to už počkej. Jinku, netočíme, ještě. Jo, jo, jo. Připadám si jako v ráji. Tak takhle to bude vypadat, takhle to bude vypadat v ráji. Mě obsluhujou. Tak to je na Havaji. Mě chceš taky? No, dobrý, dobrý. Na ty polouky už kašli, protože já už nebudu. Jo, tak myslím, tak prosím, na to ten zlomíme. Rychle, schovaj se, schovaj se. Stop! Kluču. Jak to bude?